připravíme ovocní autíčka, budeme na to potřebovat banán, jablíčka, hroznový víno. Uděláme si nejdřív banánový autíčko, takhle si dáme, uřízneme, ještě špejle. Špejlečky jsou důležité, aby nám to drželo. Propíchneme. Uděláme jedno. Druhý. A protože auto má 4 kola, tak musíme dát ještě do záru. Jak by to asi nejelo. Propíchneme. Takhle. Tak máme jedno autíčko. A teď si uděláme z jablíčka. Propíchneme. Ještě jednou. Maminky vám, když tak s tím můžou pomoct, kdyby vám to nešlo. Jedno kolo. Druhý. Třetí. A čtvrtý. Tak, máte autíčka.